Dneska zakončíme ty rozsáhlé úvahy o smyslu života s tím, že se konečně musí, už jsem to oddaloval, ale musí nakonec zaznít ta jasná odpověď na otázku, co je smyslem života. Dneska už se tomu nevyhneme, tak já to budu balit do nějakých učených formulek. Filozofická identifikace smyslu života. To je dnešní téma. No a na začátek si připomeňme, s čím tady v tom určování smyslu života můžeme počítat. Tak z předchozích přednášek mělo vyplynout taky mimo jiné to, že v lidském životě jde především o tu osobní rovinu života. Ano, to srovnávání třeba s živočišným typem vyznělo jednoznačně ve prospěch prevalence toho duchovního. Že osobní život je konstituovaný činností rozumu a svobodné vůle. Jsou to známé věci, ale sledujme tu souvislost s řešením otázky smyslu. To znamená, že organický život, a jak je to řečeno s jednou provždy, s definitivní platností, organický život, život těla, je v celku lidského života druhotný. Má pouze materiální funkci. Což už do dnešního prostředí vzdělanosti je jako provokativní. A nejenom do světa vzdělanosti, ale i dnešní běžné smýšlení tuhle věc, ten poměr osobního života, duchovního života a tělesného života vidí jinak. Takže smyslem života nebude, jak se při častých příležitostech říká, hlavně to zdravíčko. A já myslím, že lidi, kteří tohle jako říkají, to nemusí říkat jenom jako floskuly nebo jako východisko z rozpaků, ale může to být chápaný jako určitý vyjádření jejich životní filozofie. Tam skutečně hlavně jde o ten stav organismu, o to zdravíčko. Čili vyjadřuje to životní filozofii pouhého přežívání. Nejdůležitější je to přežívání, aby ten organismus pokud možno dlouho fungoval a my jsme pak měli možnost ten život užívat. Ta filozofie života, která se bude točit kolem toho našeho metafyzického výkladu smyslu života, je opačná. Tam nejde o to, aby byl člověk závislý na něčem, co víceméně nemá v moci, ale to rozhodující pro kvalitu života, taky se ten termín kvalita života se užívá dneska v tom zdravotnickém smyslu. Že? Takže ještě vyšší kvalitou života je to, co člověk za sebe svobodně udělá. To je obrovský kontrast v pojetí lidského života. To, co ze sebe vytvoří mravní profil, je v tomhle klasickém řešení víc než to úspěšné udržování tělesné kondice. Tak to je jeden předpoklad, s kterým můžeme počítat v tom řešení smyslu. Druhý předpoklad je
transcendentní rámec života. Ten jsme si připravovali pro ten dnešní závěrečný akord o smyslu života. Ten jsme si připravovali úvahama o Bohu a o životě po smrti. A ukázalo se, že Bůh není pouhou projekcí člověka a posmrtný život není jenom iluzí zbabělého uhýbání před tvrdou realitou zániku. Čili tohle jsou pravdy, metafyzické pravdy, které budou mít rozhodující slovo v tom řešení. Že taky mravní motivace nemusí být stále napadaná tou pochybností, která vzniká z toho, že v lidském životě, tak jak ho dneska chápeme, se neuskutečňuje absolutní spravedlnost. Že ten hlavní pojem, který reprezentuje mravní svět, totiž spravedlnost, v posledku absentuje v lidských životech, tak, jak se jim dneska rozumí. A tohleto je zdroj vážných pochybností o smyslu mravní motivace. A pokud mravní motivace, a k tomu vlastně, už jsem to teď před stihem řekl, obsahem smyslu života bude mravní. Mravní hodnota života. Smysl života bude mravní. Tak když je možné teda v tom transcendentním rámci počítat s absolutní spravedlností, tak tím získává, že i v osobním nasazení, v osobních motivech, získává tím mravnost velkou posilu co do své smysluplnosti. A celek života, to už víme, že z těch úvah o zániku, celek života taky může najednou nabít hodnoty smyslu. Nemusí být nahrazován ten smysl jenom tím dílčím osmyslňováním těch diskontinuitních, nahodilých, chvilkových zaměření a cílů, který stejně jenom zakrývají tu absurditu života. To jsou dva hlavní předpoklady pro ten problém smyslu. V čem spočívá smysl života? Nabízí se nad tím úvaha, reflexe, takového rozložení sil v tomto problému. To klasické řešení, který jsem tady už naznačil, jednak potvrzuje intuice zdravého rozumu a za druhé radikálně oponuje novověké filozofii. Koresponduje se zdravým rozumem, protože zdravý rozum přirozeně počítá s objektivní pravdou o životě. Zdravý rozum počítá s tím, že život je svobodný. Zdravý rozum počítá s tím, že já jsem zodpovědným činitelem svých skutků. Zdravý rozum počítá s takovou stálostí hodnot, ať ontologických ve smyslu přirozenosti nebo mravních. Zdravý rozum počítá s tím, že život musí mít nějaký smysl. Zdravý rozum počítá s tím, že náboženství patří životu. Že ten vztah k Bohu je přirozený. To jsou intuice, které teda máme filozoficky, tím metafyzickým způsobem ověřený, verifikovaný. A
novověký vývoj novověkého myšlení se ve všech těchto zmíněných bodech svou logikou s těmihle pozicemi, postoji zdravého rozumu rozchází. A my jsme viděli, že to řešení těch jednotlivých problémů metafyziky života člověka se uskutečňovalo konfrontací s těma moderníma antitezema. Průběžně jsme konfrontovali, že to klasické řešení s novověkými vesměs negacemi a ukázalo se, že ta víra v pokrok vědění, že ta představa stále postupné evoluce vědění je ve filozofii obrovským mýtem. Že nic takového ve filozofii a hlavně v těchto problémech, který naznačuju v kontaktu se zdravým rozumem, tady žádný plynulý vývoj nenastává. A z toho plyne jedno zamyšlení, že ty základní problémy života a odpovědi na ty problémy, řešení, závěry, vůbec nejsou materiálem vývoje lidské vzdělanosti. Ty problémy byly formulované a odpovědi nalezeny už dávno v antice. Bůh je nebo není. Život po smrti je nebo není. Pravda je objektivní nebo není. Životu vládne fatalismus nebo svoboda. Materiální determinace nebo svoboda. Náboženství patří k životu nebo je to fikce, iluze. Mravnost má smysl v celku života nebo ne? Ta klasická mravnost, mravní hodnoty ve smyslu neegoistického snažení. Tyhle ty všechny odpovědi už filozofie zná. Takže je nedomyšlené, a řekl bych i hloupé, počítat s tím, že jako ve filozofii furt musíme nacházet něco nového. Tohle je heideggerovská posedlost, a nejenom heideggerovská, který prahne po originalitě, ale o filozofii toho moc neví. Ty filozofické problémy tady nejsou k tomu, aby jsme je nově originálně řešili. Bůh je nebo není. Člověk má konstantní přirozenost nebo nemá. V obě pozice už známe. Odpovědi jsou známé. V čem teda může být vývoj filozofie? Nebo co teda filozof dneska, na rozdíl od přírodních vědců, že ty jsou hnaný tou možností nových objevů v lékařství, v astronomii, já nevím v čem, všude, v přírodní vědy všude jsou, že jo, hladoví po těch nových poznacích. Tak to je filozofie nějaká strnulá, co to je, že nějaká... Tam je spíš nejzajímavější, čím to je daný, že tam tenhle plynulý vývoj není ve filozofii podobně jako v těch přírodních vědách. No. To je tam. Docela, jestli můžu, i v přírodních vědách tam jsou jakoby nový nástroje pořád, takže oni mají nové možnosti dostávat se dál a dál, jakoby za hranice dosud objeveného. Takže to v té filozofii rozum je prostě rozum. To je určitě to jedno z částečných vysvětlení téhle otázky. Například ten vývoj těch metod a těch technických možností zvládnout, že... Já myslím, že to hlavní není v metodě, ale v tom předmětu, že
předmět filozofie? No. Není evidentní a musí být objevovaný. No. Zatímco v přírodních vědách je evidentní a nemusí být objevovaný. Zatímco v těch přírodních vědách je zkušenostní. Když to tady je to jinak. Tam ten filozof musí projít stejnou cestou nebo jinou cestou, jako přešli ty jeho předchůdci. Nemůže být z daností, které už jsou jednou daný. Filozof nemůže víc z daností, které už jsou jednou... No. Takže musíš si sám ty argumenty projít, že ty nepouze si to přečíst. Že nepochopíš... A to možná v té vědě taky, ne? No, ale tam myslím, že to je v těch empirických vědách to je trošku jiný. Já myslím, že tam já jsem pak to jenom... řekl... Myslel jsem to tak, já jsem to řekl velice špatně. Myslel jsem to tak, že ten filozof, každý filozof stojí vždycky na začátku, když začíná svou práci, když to ten, kdo pracuje v těch empirických vědách, tak pracuje se vším tím věděním, který už bylo před ním. No, to taky vypadá částečný vysvětlení. A proč tomu tak je, by se teď chtělo říct. Jak to, že ten filozof si to musí znova od začátku, kdežto ten Einstein nestaví na Newtonovi, nebo jak bychom to řekli. Takže těch přírodních vědách tam je zrovna shoda s tím právě o tom předmětu, který budu zkoumat. Zatímco v té filozofii vlastně ani ten předmět není úplně jako není přesná všeobecná shoda na tom, čím přesně se na ta filozofie zabývá. No vidíš, to je právě to něco podobného, jak jsi říkal ty. Já jsem myslel, že když jste řekli ten předmět, tak jsem už chtěl říct, no tak to je ono, jsme doma. Ale chápeme to úplně jinak. Jak to, že ten předmět není jasný? No, není úplně jasný, že jo, není jasný, co se přesně má zkoumat, že jo, není... Tak jestli je Bůh nebo ne, jestli člověk má být... Víš, že jsou filozofé, který jsou to pseudo-otázky, třeba ta pozitivistická tradice, že jo. To prostě pro mě není téma, že jo. No dobře, tak tohle už jsou ale důsledky řešení nějakých základních otázek, že jo. A to je velice speciální důsledky, že jo. Agnostický teda, že jo. Ale jsou tam otázky, jak je to teda s pravdou, že jo. Vyhodnocení pravdy, objektivní, v jakých mezích. To jsou společné témata. Člověk. Má duši, nemá duši. A nebo je to poznatelný, není to poznatelný. To jsou všechno otázky a všimněte si, furt je tam to buď a nebo. Jo. Já myslím, že dobrý problém to pověření. No přesně. Přírodní vědy, tam výsledek se dostaví, když děláš technologii nějakou, nebo co změříš. No. Ale filozofie je to uvěřování sama ta činnost. No. Tam si to každý vlastně hodnotí sám. No. Čili já bych řekl, že vývoj, že, nebo ten důvod, proč se tím vůbec zabývat a proč se namáhat vědecky, že, náročným myšlením ve filozofii, když dojdete k dávno objevenému, ten je právě v tom, že ta argumentace se musí precizovat. Ve filozofii jsou ty závěry, jedni co řeší tak, druhý naopak. A je to, že ta známost je daná těma dvojčlennostma, že ty základní filozofické předpoklady dovolují to buď a nebo. Většinou buď určitý hodnoty jsou a skutečnosti jsou ve světě, v lidském životě, nebo nejsou. Ale že smysl toho filozofického úsilí je právě v tom, že vylepšuje ty argumenty. Tohle myslím, že
argumenty pro známé odpovědi. Čímž se ty odpovědi ovšem kvalifikují, že stávají se více a více objektivně zřejmějšími. Nebo by se měly stát. Čili ta konfrontace argumentů, v tom je vývoj. Ale ne v tom, že jak si to dneska triviálně představuje vzdělanost, že prostě ve filozofii už jsou staré pozice překonané a platí ty nové, protože jsou nové. A nikdo neví, proč jsou ty staré překonané. To omílá jeden od druhého, opakuje. A i ten náš, co jsme na začátku trošku promýšleli, osobnost jistého teologa, nekoná jinak. To jsou prostě vzdělanci, kteří nemají promyšlené důvody, proč Kantův zákaz metafyziky je přijatelný, filozoficky přijatelný, platný. Opakujou to jeden po druhém, takže vzniká snadná představa vývoje, že to jsou staré pozice překonaný. On to ten Comte taky hodně sugeroval, napřed byla ta éra náboženská, potom metafyzická, teď je vědecká. Že tohle schéma, tohle s odpuštěním debilní schéma. Debilně je to protože to ničí rozumné myšlení o vážných věcech. Že? Tak to je dneska pořád ještě zakódovaný nebo vkořeněný do... No, stejně na tom je trošku rozdíl v tom, že dejme tomu, že bys tu argumentaci napsal dobře a srozumitelně, tak ti to stejně nepomůže k tomu, aby se postupně k ní jako přidávalo čím dál tím víc těch filozofů, který jsou potom. Že tam to nejde, ještě tam je nějaký problém, než jenom ta vylepšování argumentace hezký, ale stejně to nestačí. No, tady to měříš ideálem konsenzu. Já vím, ale že když ty říkáš, že je to spočívá ve vylepšování těch argumentů, ale to stejně ještě... K čemu to nestačí? Ke konsenzu. Že se nepřidává stále víc lidí. No, to je ta druhá stránka filozofování, která ho komplikuje, komplikuje, protože a to jsou začáteční úvahy o filozofii, že to jsou problémy, které se příliš citelně týkají života každého, i filozofa. Že? Čili ta snadnost subjektivního předpojetí, zaujetí, sympatí pro určitý řešení, ta je tady daleko větší, to je to snazší, je ta snadnost je na ráně, než u nějakých analytiků Brouka, co analyzují život Brouka, nebo já nevím, jaký vědecký problém. Tak tam sice taky může být spoustu rivality a ješitnosti, prostě ta subjektivita toho badatele je ve hře a nemusí je vždycky zkázněná. Což je důvod, že protože se neadaptuje na objektivní úroveň těch argumentů a argumenty, které objektivně platí, tak on neuzná. Že? Tady máme co dělat s iracionalitou badatele. Že? Ještě pořád jako nějak složitější, že proto matematice, když udělá nějaký důkaz a vlastně přijde nějaké řešení, tak už pak většinou ty ostatní si to přečtou, ano. A přišel, není tam ten problém s tím, že v filozofii každý stejně sám, protože zhodnocuje ten postup té argumentace, čili a to by mohl i ten teoreticky ambiciozní matematik by si to taky mohl prokontrolovat. Tohle bych jim nebral. Ale já tam vidím že se něco jiného, jestli vypočítáte něco a něco jiného, jestli dokazujete Boha nebo život po smrti. Že? Tady už každý je nějak angažovaný. Že? A buď to předpojetí do toho zkoumání mluví nebo ne. Že? Takže jeden prvek je teda subjektivity, co je ten prvek, a ten druhý teda toho, že se tak plynul nevyvíjí, ten bys viděl v čem přesně teda, nebys to ještě jednou jako nějak shrnul. No, nevyvíjí se, protože předmět těch základních filozofických otázek umožňuje dvojčlenná řešení.
A obě jsou známá. Už ze samotného položení problému, když dáš problém, má člověk duši nebo ne, tak už tady máš nabídku dvou řešení. Že? To jsou základní otázky, čili struktura těch problémů umožňuje to, že ty nic neobjevuješ. Ten vývoj toho filozofického myšlení se právě týká té úrovně argumentace. Přírodních entuzích, tam pořád objevuješ nový a nový věci. No. Zatímco tady teda v těch základních věcech, který ale... otázka vlastně jsou ty možnosti buď a nebo, že jo? Hodnota pravdy, objektivní pravdy, hodnota obecně objektivní nebo nominalistická. To je furt totéž. Objevuješ to, co už je vyřešeno. Objevuješ to, co už je... No, ale já jsem myslel, že to bylo zřejmě hned při první mojí větě o tohle a teď vidím, že to Jirka objevil po půl hodině. 20 let. Hrozně. No ne, to je jako... A nehledě k tomu, tak to ještě dotáhneme. Ono se říká základní otázky a to slovo je tak ošoupaný, že si pod tím už nejsme ochotní něco představovat. Ale řešení těchto hlavních otázek se neprominutelně promítá do dalšího vývoje filozofování. Určuje to jako premisy, určuje to metody, čili ty základní otázky jsou skutečně fundamentální pro samotné to filozofování. To poskytají premisy, falešný nebo spolehlivý. Například řešení smyslu života, což je náš problém, kdybyste zapomněli, tak řešení smyslu života zcela jistě závisí na tom, jak máte vyřešenou otázku náboženství. Patří do života nebo ne? A tahle otázka přece závisí na tom, jestli existuje Bůh, nebo si ho lidi z nějakých hloupých důvodů vymysleli. Totež s tou nesmrtelností, totež s tou duchovní povahou života. Buď to redukujeme jenom na ty bioprocesy, nebo tam chápeme některé jako vyšší úrovně, že, v kterých se rozhoduje. No. Nekomunikuje to ještě daleko víc, než co jiného tady, či máš teda postoj, ano ne, ten postoj agnostický, že teda ti se nepřikloní ani k něčemu a nechává to jakoby nerozhodnutí a pak se tady právě objevuje v tomhle momentu daleko větší prostor pro to, aby se neřešilo právě tak zásadně, jako ano nebo ne. No ne, tady, aby se neřešilo vůbec. Ten agnosticismus přináší speciální blokaci, že jo? Speciální omezení filozofického myšlení. Jak Jirka říkal, vyřazuje ty problémy. Že jo? Už se ani nekladou. Což má za následek, že nastupuje ideologie a všelijaký mýty a kravině. Prostě vstupují do tohohle vážného prostoru, reflexe života, jeho hodnota smyslu, vstupuje i racionalita. Ten agnosticismus vyklidil prostor, filozofii od toho odříct, že jo? A teď si subjektivně pohrávejte s těmito problémy. A jakmile si to zkusíte seriózně s racionálními nároky, tak vás okřiknou, že jste zpozdilí, že se vracíte do minulosti, před Kanta. A zeptejte se nejmenovaných osobností, co to znamená jít před Kanta, vracet se před Kanta. Jste odepsaný, definitivně. Ale to už všechno víme.